Game Developer Session a ne Zlaté české ručičky. Letošní již 7. ročník této akce se opět konal v Brně. A na nás je teď shrnutí toho nejzajímavějšího, co se na GDS objevilo. GDS započal v pátek 6. listopadu a hned ze začátku bylo skutečně o zábavu postaráno. Byla představena první česká MMORPG hra Immortal Worlds, následovala prezentace české adventury Machinarium, dále originální vyprávěcí hra na hrdiny Střepy snů, nebo Kabila's Big Game Hunter 2010. Ale to nejlepší bylo samozřejmě až nakonec. Představení nejočekávanější české hry Mafia 2, kde bylo předvedeno i demo prezentované na letošním Gamescomu. Sobota byla pro hráče už méně zajímavá, za to nezávislí herní vývojáři či nadšenci si tento den užili o to více. GDS bylo rozděleno do tří sálů, přičemž jednu zabírala 2K, další Nvidia a poslední Caldron. Dopolední program přinesl například debatu o souboji konzolí versus PC, rozebrání technologie Physics a 3D Vision nebo programátorský workshop. Ovšem to nejzajímavější bylo samozřejmě až po obědě. Já osobně jsem se účastnil prezentace hrdě nesoucí název multiplatformový vývoj her ve vlastním engineu, kterou nám představili hoši z vývojářského studia Caldron, známým například svou legendární FPS hrou Chaser. A zjistili jsme zde, že vývoj hry, která má být pro všechny konzole včetně stařičkého PlayStation 2, není zasež tak jednoduchý, ale ne nemožný. Následně po krátké přestávce jsme se přesunuli do sálu 2K, ve kterém už byla připravena prezentace Mafia 2, hlavní postava v rukou nefrustrovaného hráče, ovladatelnost, vizuální kvalita a stylizace. Co si pod takto složitým názvem představit? No rozhodně nic nudného, ba právě naopak. Šlo o představení herních mechanismů, grafiky či způsobu ovládání. Nesmíme opomenout, že Mafia 2 pracuje s motion capture, o kterém se tvůrci také poměrně dost rozpovídali a dokonce nám ukázali, jak vypadá rozdíl mezi čerstvě natočeným záběrem a upravenou animací. Co jsme se dále dozvěděli je, že Mafia 2 bude používat systém automatického zaměřování, což je rozhodně velké plus nejen pro konzolisty. Neméně zajímavým tématem byl i souboj zblízka, takzvaný melee fight. Nejenže můžete nepřítele skopat do němoty, ale můžete ho chytit i za košily a pěkně mu poupravit vizáž. Bylo nám představeno i technické demo, kde jsme mohli názorně vidět, že si autoři skutečně nezahrávají se sliby. Můžete si také všimnout, že pokud skopete nepřítele k nějaké nízké zdi, tak se o ní opře, jako by byla skutečná. Takže fyzika postav vypadá opravdu dobře. Ale aby jsme nemluvili jen o mafii, na GDS byla i menší místnost, ve které si sami návštěvníci mohli na vlastní kůži vyzkoušet technologii 3D Vision. A to na hrách Need for Speed Shift nebo Batman Arkham Asylum. A to buď s klasickou obrazovkou, nebo rovnou na plátně s projektorem. Dále bylo možné si vyzkoušet hraní s herní klávesnicí a monitorem velkým tak, že abyste zkontrolovali stav životu, musíte zvednout hlavu poměrně vysoko. Takže pokud vám můžu poradit a jste alespoň trochu více zapálen do herního biznisu, tak navštivte příští Game Developer Session sami osobně. Určitě je o co stát.